Významným příkladem zaalpské zahrady reprezentující přechod od renesance do baraka pod italským vlivem je zahrada v Ostrově nad Ohří. Je jedinečným příkladem světově významné české zahrady, která v sobě v bohatých a originálních formách odráží koncept a principy italské manieristické zahrady. Německý rod sasko-lauenburských knížat získává ostrov roku 1620 jako konfiskát rodu Šlíků. Počasí jej především prostřednictvím zahrady proměňuje ve velkolepé reprezentační sídlo. Rytina číslo 1 Zachariáš Leše ptačí pohled na město, zámek a zahrady v Ostrově nad Ohří z roku 1642. Pohled prezentuje město, zámek a zahrady jako srostlici jednotlivých stavebních souborů se zahradními celky, organizovanou tokem řeky Bystřice, využívaným primárně ve smyslu fortifikačním. Sekundárně je řeka zdrojem vody bohatých a četných vodních děl v zahradě, které někdy tvoří rámec, jindy motiv nebo i srdce jednotlivých zahrad. Jejich celková kompozice vychází z vodního toku řeky a v prodloužení příčné osy kopíruje podélnou frontu zámku v lomené ose. Na ní se v adici váží jednotlivé samostatné kompoziční části zahrad v geometrii lichoběžníků, kompozičně dále členěných vloženou čtvercovou matricí. Řeka přinášela do prostoru zahrady dynamiku, zvuk a jedinečnost živlu, stala se zdrojem vody pro bohatá a šedrá vodní díla, avšak dokázala také všechno rázem zničit a tím posunout do další vývojové fáze. Tok Bystřice určoval tvary jednotlivých kompozičních celků, omezoval tvůrce v rozvinutí velkých ploch, ale také ho nutil vytvořit neobvyklé zahradní kompozice. Zámek je zobrazen jako renesanční, přestavěný na gotickém řádře s řadou typických arkádových staveb orientovaných do navazujících zahrad, tvořených jako samostatné celky podél lomených, příčných a podélných os. Na těžiště zámku, portál brány a fontánu na střeše prvního podlaží, o patro výš, mezi dvěma lodžiemi, navazuje podélná hlavní osa, směřující mostem přes řeku k nárožnímu belvederu skvostné parterové zahrady. Ta je komponovaná příčně, v pravidelných čtvercích kolem dominantního oktogonálního letohrádku, vyrůstajícího na čtvercové základně zahradního podlaží, pojednaného v duchu groty. Zahrada je souběžně s řekou prostorově limitována živou zelenou chodbou loubí, která tvoří pozadí stavbě zvané případně Brickhouse. Jedná se o komplex 5 propojených čtvercových pavilonů, spojujících jako most oba břehy řeky. Tvoří propojení s další parterovou zahradou v předprostoru podélné fronty zámku. Na jejich 9 čtvercových polí navazuje trojúhelníkové bludiště
a kolbiště s obelisky. Závěr tohoto jardineta paralelně s řekou tvoří 3 sekce vodního kanálu, mostem navazující na Brickenhouse a znovu se opakující i za řekou na opačném břehu. Tyto samostatné celky zahrad tvoří levou část rostlice podél hlavní osy. Na její pravé straně je v pokračování fronty zámku a mezi řekou další lichoběžníková zahradní dispozice, tvořená několika samostatnými kompozičními částmi, spolu však provozně propojenými. První část vytváří ortogonální rastr zelených živých chodeb, určujících provozní osnou pravidelným výsadbám stromů, pravděpodobně ovocných, vcelku působících jako štěpnice, ovocný sad, ortogonálně protkaný zelenými chodbami loubí, akcentovanými v křížení dřevěnými pavilony. Druhou část této zahrady tvoří trojúhelníkový lesík v těžišti oktogonálním pavilonem, k němuž se z obvodu směrem k pavilonu zbývají cesty. Třetí část se váže přímo na prodlouženou frontu zámku hlavní příčnou osou. Na ní se váže prostorem patrně bylinkové zahrady, tvořeným a navazujícím mezi 3 obdélníkové stavby, vyobrazené v samostatném detailu. Další samostatné zahrady navazují na kratší průčelí lichoběžníkového prostoru zámku prostřednictvím 2 výrazných zděných nárožních staveb průčelím orientovaným do svých zahrad. Další jardineto se srostlice zahrad má v křížení prodloužené hlavní příčné lomené osy fontánu. Je zakončeno uměle navršeným stupňovitým kopcem s vyhlídkou na zahrady pod ním. Kopec má charakter komolého jehlanu. Vyhlídka do všech stran je situovaná v zakončení hlavní příčné osy celého komplexu zahrad. Je komponována současně jako akcent křížení s podélnou osou Bílého dvora, výrazného samostatného kompozičního celku srostlice zahrad. Druhá rytina Johann Müller, jižní část zahrady, asi z roku 1642. Tato část zahrady se na celkovou rytinu z nějakého důvodu nedostala. Je patrné, že je to detail celku za řekou. Jde o dokument naprosto nevšedního záměru plného manieristických konceptů a dobově módních symbolů, které v budoucnu ještě budou muset být vyloženy a rozkryty ve věrohodných souvislostech. Jedná se o variantní podobu prostoru, navazujícího konceptuálně na příčnou osu zahrad výše už popsaných,
tvořících v celku líbeznou ideálně uspořádanou krajinu typu locus amenus, v ideální geometrii čtvercových parterů kolem dominantního letohrádku. V jeho hlavní příčné ose pokračuje na místě čtvercového giardineta celkové rytiny až soše lučišníka pod pavilonem se šikmým schodištěm v hradebním bastionu. Nový osnovný motiv této části začíná na místě bývalého čtvercového giardina Segreta za vysokou zdí. Jedná se o kruhový bazén pokračující vodním kanálem kolem podivných staveb do dalšího kruhového motivu soustředných kanálů. Tylemový kruhový ostrov s dřevěnou věží, navazující skrze louby v tupém úhlu na pokračování motivu v symbolickém hrotu střely a morova šípu. Ten vychází z dalšího fantastického kruhového ostrova na opačné straně motivu. Na jeho vrcholu je výlivkový pavilon Bílé Venušiny hory, dalšího umělého kopce ve tvaru komolého jelanu. Motiv vodních kanálů je napájet z hradebního kanálu s dalším kruhovým ostrovem členěným na 4 části, jemuž dominuje uprostřed symbolický strom poznání. Voda v systému kanálu proudí, víří, vře a padá z vyšších úrovní kanálu do nižších. Po vodě proplouvají velké lodě, inspirované starořeckými veslicemi. Scény kolem tvoří jakousi fantastickní bizarní krajinu z kulturálních, obrazových a architektonických symbolů, tvořících opak locus amenus, kontrastní krajinu locus terribilis. Měřítkem doplňující symboly jsou nepřehlédnutelné stavby, poukazující na astrologický, mytologický, možná i mystický zednářský obsah, včetně skulptur kolosu, klasického Atlase a Prometea, stylizovaného do kvazi podoby divocha nového světa, stojících rozkročení nad korytem kanálu. Myšlenka létá, to je motto ze slavného Bomarza. Šokování návštěvníka a gradující extravagance je i zde čitelným záměrem a jasným vzkazem do budoucna. Třetí rytina Zachariáš Leše, terasy Bílého dvora. Rok 1642. Terasy Bílého dvora jsou komponovány v 5 výškových úrovních. Formálně jsou uspořádány symetricky podél hlavní osy. Ta začíná na vstupu do zahrady dřevěným vegetací porostlým vstupním pavilonem na mostku přes vodní kanál. V jedné rovině ústí do plochy vodního parteru, překonává schodiště úrovně jednotlivých teras a nahoře v nejvyšším bodě končí velkolepým, sochařsky dotvořeným pavilonem. Na nejnižší úrovni vymezuje zahradu opěrná zeď s jednostranným stupňovitým valem, tvořícím směrem do zahrady 2 čtvrtkruhové segmenty amfiteátru, akcentované na okrajích sochami, provázejícími motivy vodních kaskád. Oba čtvrtkruhy amfiteátru jsou dále členěny na menší části vázami s květinami a očividně navazují duch zahradního divadla s velkolepou podívanou na dění v jeho scéně na jednotlivých stoupajících terasách a parterech. Vodní parter v celé ploše nástupní roviny tvoří geometrický ornament bazénů, vyřezaných kruzích a čtvercích do zpevněné plochy, vertikálně dotvořený kolmými střiky fontánami a obelisky. Vodní zrcadla oživují prameny vody stříkající z chrličů v podobách ryb a lodí. Na vodě plují kačeny.
Voda byla snadno přístupná, patrně v duchu doby plná zlatých ryb. Podružné příčné osy první roviny spolu vytvářejí ornament vodního parteru v kontrastu ploch vody a pochůzných zpevněných ploch. Po obou stranách je vodní parter prostorově symetricky vymezen lesíky, vysazenými v pravidelném sponu a zelenými živými chodbami, oddělujícími ústřední prostor divadla od dvou intimních předprostorů na obou stranách, zakončených grotami, vloubenými do obvodové ohradní zdi. Hlavní příčná osa, ortogonálně vedená přes druhou kruhom tvořenou rovinu, je ve středu kruhu a v křížení obou hlavních os akcentovaná fontánou osmicipé hvězdy uprostřed kruhového uzlového parteru, v jehož ornamentu lze rozpoznat symbol kotvy. Celkově je motiv kruhu určen 4 segmenty sedacích schodů, dalších opačně orientovaných forem amfiteátru, členěných opět na menší celky, opakujícími se motivy kaskád a květinových váz, případně topiár. Schodiště má ve své spodní části tvar konvexního půlkruhu. Naopak v rovině mezi druhou a třetí terasou je ve tvaru půlkruhu konkávního. V zárubní zdi mezi třetí a čtvrtou rovinou začíná vnice zdůrazněné portálem vodní motiv. Je kompoziční součástí závěrečného pavilonu, navazujícího průběžně na nikou na 4. a 5. úrovni teras. Ty se rozbíhají do obou stran v symetrii podélných a čtvercových prostorů pojednaných partery akcentovanými fontánami. Závěrečný soubor pavilonových staveb se na nejvyšší úrovni na obvodu zahrady rozbíhá do obou stran živými chodbami loubí, stříhanými po površích dřevěné stavební kostry. Živá chodba je v rytmu 2 průčelných oblouků dotvořena kulovitými stromovými korunami, nasazenými vysoko nad její báječnou živou klenbou. Byly vypěstované na silných průběžných terminálech dřevěného obrostu zelených chodeb. V levé straně rytiny je vidět, jak ze 4. úrovně je vlouben na 2. úroveň prostor související patrně s grotou v příčném zakončení. Může jít o klasické nymfeum nebo oblíbené lázně s ideovým ikonografickým posláním spojeným s letním koupáním nymf živých. Opěrné zdi jsou v korunách lemovány balustrádami, které sjednocují prostory teras a dovolují bezpečné pozorování ze zvýšených míst směrem dolů. Křižovatky a schodiště jsou výtvarně dotvořeny půvabnými pavilony v duchu architektonických akcentů zahradního prostoru. Rytinu zobrazující terasy Bílého dvora doprovází latinský text, který oslavuje krásu celého tohoto samostatného kompozičního celku zahrady. Jeho tvůrce oddaný svému mecenáši jej pyšně a výstižně popsal těmito slovy. Ať zmlknou pohanské zázraky memfiských pyramid.
tato knížecí zahrada má více obdivuhodného. Rozkoše Říma a půvaby Florencie má díky svým různým fontánám ona samojediná. Zde se usmívá na tisíc cizokrajných květů a živá voda tryská z tisícerých pramenů. Protože zahrada je pestrá a živá tak roztodivnými květy, může právem nést jméno knížecí.